Za tuto spoušť prý může rukáv monterkové bundy. Strojvedoucí totiž tvrdí, že pravděpodobně zavadil oděvem o vypínač funkce automatického brzdění. Vlak pak projel nástupištěm, prolétl betonovým zarážedlem a zastavil se až v hale. Policie teď 59-letého strojvůdce obvinila. A to pro trestný čin obecného ohrožení, kdy mu v případě odsouzení hrozí trest odnětí svobody až na 8 let. Je stíhaný krom jiného i na základě závěrů prošetřování drážní inspekce. Podle drážní inspekce hrubě pochybil, nevyužil prý svých znalostí na trati, nebrzdil a neměl ani zapnutý brzdící systém. Ze záznamového zařízení toho vlaku jsme zjistili, že vlak při nárazu jel rychlostí 40 km/h. Bylo velkým štěstím, že se nehoda stala krátce před půlnocí, kdy byl na nádraží už minimální provoz. Ve vlaku jelo v tu dobu 15 lidí, 3 z nich se zranili. Původně se mluvilo o tom, že škoda bude kolem 4 milionů korun. Nakonec se vyšplhala až na 82 milionů. City Elephant měl zcela zdemolovaný podvozek na prvním vagónu soupravy. Velká byla rána, tak. Jste spadl ze sračky, jo? Jo. Strojvedoucí sice s policií komunikoval, u inspektorů už ale sdílný nebyl. Strojvedoucí odmítl drážní inspekci vypovídat, nicméně vypovídal na policii. Strojvedoucí byl hned po nehodě převeden na jinou práci v depu a vlaky prý už nikdy řídit nebude. Michal Čoudek, Televize Nova.